Byl čas letnic a my byli v horní místnosti v Jeruzalémě. Všichni jsme se svorně modlili. Modlili jsme se kajícně, s pokorou a vyznávali své hříchy. Prosili jsme o Boží vedení, moc a Ducha Svatého. Prožívali jsme neuvěřitelný pocit jednoty, když jsme se společně a upřímně modlili. Náhle se strhl hukot vichru, který naplnil celou místnost, kde jsme seděli. Pak se ukázaly ohnivé jazyky, které spočinuly na lidech. Všichni v místnosti byli naplněni Duchem Svatým. A nezapomeňte, že v době letnic přicházeli lidé z mnoha zemí, aby se modlili a nyní mohli slyšet evangelium, každý ve svém jazyce. Výsledkem bylo, že se onoho dne k církvi přidalo 3000 lidí. Lidé vytrvale poslouchali učení apoštolů, byli spolu, lámali chléb a modlili se. Každého dne pobývali svorně v chrámu, po domech lámali chléb a dělili se o jídlo. Pán denně přidával k jejich společenství ty, které povolával ke spáse.